Co jste nevěděli o De Bruynem z Manchesteru City? V dnešním videu si řekneme několik zajímavostí a faktů o Kevinovi, který jste dost možná nevěděli. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Začneme hned útočně. Kočka Kevina se jmenuje Sarak a dívíte se, proč jsem to zařadil do tohle videa hned na začátek, hned do úplného úvodu? Protože ji tak pojmenoval podle vodky, ano, podle toho alkoholu, podle toho pití, který asi všichni známe. Nebo neznáme tuhle značku vodky, ale asi každý z nás ví, co je to vodka. A pojmenovat kočku po vodce je menším velice zajímavý a neortodoxní. No, ale i takovej je Kevin. Stačí se podívat na jeho první rozhovor, který dával, když přestoupil do Manchesteru City. Je, mluví tam víc o alkoholu, než o čemkoliv jiným, takže doporučuji se na to podívat. Narodil se ale v Belgii v roce 1991 v městečku Drongen. Jeho matka se ale naradila v Burundi, takže Kevin kromě rodné Belgie mohl reprezentovat tenhle africký stát, ale přirozeně si vybral Belgii. Jednak je to stát, ve kterém se narodil, prožil zde celé dětství, ale zároveň i z fotbalového hlediska to dává smysl, protože ambice Belgie jsou samozřejmě na úplně jiný úrovni. Zvlášť u téhle generace, kdy je v jednom týmu s Hazardem, Mertencem, Lukakem a spoustu dalších hvězd. Do akademie Henku se dostal, když mu bylo 14 let, a za první tým debutoval v 17. Za reprezentaci Belgie debutoval o dva roky později, když mu bylo 19, no a dnes už je neodmyslitelnou součástí národního týmu. Společně s Hazardem je právě Kevin největší hvězdou a tahounem belgické reprezentace. V týmu je několik skvělých hráčů, ale Kevin s Edenem jsou přece jenom o úroveň výše. Za první tým Henku odehrál čtyři sezóny a získal jeden ligový titul. V týmu s ním byl například Christian Benteke, který dnes nastupuje v Crystal Palace. Tomu se však v posledních letech ani zdaleka tolik nedaří. V minulé sezóně vstřelil Benteke jeden gol, letos po deseti zápasech nemá stále žádnou vstřelenou branku. Takže ne, to, že hrajete v Kenku s Kevinem, neznamená, že z vás bude Benteke, je toho krásným důkazem. V sezóně 2011-12 vstřelil v dresu Kenku 8 gólů a na dalších 14 přihrál. Ke 22 kanadským bodům potřeboval pouze 28 zápasů. Tehdy mu bylo pouhých 19 let, přesto si už takhle podmanil celou Belgickou ligu fantastickými statistikami, kterých někteří fotbalisti nedosáhnou za celou kariéru. Chelsea koupila schenku za 9 milionů euro jako talentovaného mladíka s potenciálem do budoucna, ale trestu hodně jeho potenciál odmítla využít. Během dvou let v Londýně nastoupil za první tým pouze 9krát. Vycházelo to tedy přesně 1 milion euro za jeden zápas, to byla zpětně celkem drahá investice. Vzhledem k tomu, že v Chelsea nehrál, tak přirozeně chtěl odejít na hostování, aby mohl pravidelně nastupovat no a vybral si německou Bundesligu, konkrétně Werder Brémy. Zde znovu navázal na vynikající výkony z belgické ligy, když během hostování odehrál 33 zápasů, ve kterých střelil 10 gólů a na dalších 9 přihrál. Na to, že téměř dva roky nehrál, to byly velice slušné statistiky. S ohledem na jeho věk ještě lepší. Zároveň Bremy nepatřili k aspirantům na titul. Znovu o to více inspirativnější čísla z pohledu Kevina, protože dokázal to zkrátka v týmu, který nebyl nejlepší v lize. Ale i tak se mu to povedlo a táhl brémy. Jako náhradu za Geceho, který odešel do Bayernu Míchov, jenže Mourinho ho do Dortmundu odmítl pustit, a vrátil se teda do Chelsea, kde znovu pouze seděl na lavičce. Za půl roku odehrál v Premier League pouhé tři zápasy. Jo, tenkrát ho nepochopitelně prostě Mourinho ničil. Já jsem nerozuměl jsem tomu, proč ho nedává hrát. On to komentoval tím, že nedává dostatek síly nebo dostatek energie do tréninku. Na to Kevin odpověděl, že má 2% tuku v těle. A. <laughs> taky si Kevin trošku na chvilku uletěl na Egu, ale na druhou stranu měl pravdu. On prostě Mourinho tehdy ho tam měl dávat. Jenom to bylo o tom, že měl tam Oscara, který byl jeho oblíbenec a nechtěl dát zkrátka šanci někomu jinému. Když už Kevin hrál, hrál na pravém křídle, což samozřejmě nebyl jeho post. Nakonec ho vysvobodil Wolfsburg, který za ní zaplatil 22 milionů euro a v Německu strávil rok a půl. Především druhá sezóna se mu v dresu Wolfsburgu extrémně povedla. Během 34 utkání vstřelil 10 gólů, ale co je podstatný, na dalších 21 přihrál. No a samozřejmě přišel větší přestup. Manchester City ho odkoupilo za 76 milionů euro. Dnes už ani na sekundu nikdo nepochybuje o tom, že by se nejednalo o perfektní přestup. Kevin je minimálně z mýho pohledu nejlepší záložník na světě a City vrátil každou korunu, kterou za ní zaplatili. Navíc mu je stále pouze 28 let a má velkou část kariéry před sebou. Jednou klidně může být kapitánem Citizens. Ani bych se tomu nedivil, kdyby příští rok přebral kapitánskou pásku od Davida Silvy. On je stělesněním Guardiolova týmu. V dresu reprezentace Belgie nastoupil do 72 utkání, ve kterých vstřel 17 branek a na dalších 31 přihrál. V reprezentačním dresu ale nastupuje také s Courtoisem, se kterým se znali už dávno předtím. Během působení v Henku měl a románek s Kevinovou přítelkyní Caroline Linen. Ta se po románku s Courtoisem ovšem vrátila zpět ke Kevinovi, který jí dal znovu šanci, ale poté se s ní finálně rozešel. Každopádně je zajímavý, že jsme se o ničem podobným nikde v novinách nedočetli, minimálně během posledních let určitě ne, ale pravděpodobně už to oba fotbalisté hodili za hlavu a ani jeden tuhle aférku neřeší, přece jenom to ještě byly děti. V roce 2014 si Kevin ale našel přítelkyni Michelle Lacroix a v roce 2016 si udělali syna, no a o rok později se vzali. Než jsou stále spolu a nic nenasvědčuje tomu, že by se to mělo měnit. To, že je Kevin fantastický fotbalista, všichni víme, ale zároveň je také velice inteligentní nejenom na hřišti, ale i mimo něj. Celkem mluví čtyřmi jazyky: anglicky, německy, francouzsky a holandsky. V roce 2014 vydal vlastní biografii, upozorňuji, že mu tehdy bylo 23 let, a upřímně v porovnání s dneškem téměř nikoho nezajímal. A celkově vydávat tu knihu, Nedávalo vůbec žádný smysl. Velice podivné rozhodnutí, které se jednak neslučuje s tím, co jsem před pár vteřinami řekl, ale zároveň mi to ke Kevinovi vůbec nesadí, už minimálně z toho pohledu, jak ho podle chování známe, aspoň takhle přes internet nebo přes nějaký média. Zkrátka nedávat vůbec žádný smysl vydávat ve 23 letech svou vlastní biografii. Je to hodně divný a, a hlavně to nebylo v, ča v situaci, kdy on by byl nějak hvězdou, jo, on prostě hrál za bremy a když to trochu přežnu, tak nikoho moc nezajímal, jo, takže asi tak. V Manchesteru City jednou testovali stres různých hráčů a měřili, kdo je z nich nejvíce nervózní. Kevin měl nejnižší hladinu stresu, naopak byl ze všech nejklidnější. Na hřišti je to vidět, ledově klidný a vždy precizní, díky čemuž v drtivé většině případů najde správné řešení. De Bruyne vyrostl jako fanoušek Liverpoolu, když měl celý pokoj v barvách Liverpoolu a všude jste mohli vidět klubový znak. Jeho fotbalový idol byl Michael Owen. V Anglii však nastupoval nejdříve v dresu Chelsea, dnes už válí v bledě modrém Citizens. Takže v Liverpoolu mu to úplně nevyšlo, ale myslím si, že ani tak mu to extra nevadí. V dresu City potřeboval Kevin pouze 76 zápasů, aby se podílel na 50 gólech svého týmu, ať už gólem nebo asistencí. Stihl to rychleji než jakýkoliv jiný záložník v historii Premier League. Největší vítězství v kariéře zaznamenal v dresu Belgie, když porazili 9-0 Gibraltar. Naopak nejvyšší porážku zaznamenal ještě v dresu Henku, když v Lize mistrů prohráli 7-0 s Valencií. Drtivá většina dnešních fotbalistů má známý agenty, kteří jim vyjednávají ty nejlepší smlouvy, ale u Kevina je tomu trochu jinak. Zastupuje ho totiž JNS International, o čem jste asi nikdy neslyšeli, ale to není zase takový šok, protože já taky ne. Pokud se podíváme, o koho dalšího se kromě Kevina starají, zjistíme, že tam není vůbec, ale vůbec nikdo zajímavý. Druhý nejdražší hráč má podle Transfer Marketu hodnotu 4 miliony euro. V kombinaci s Kevinem, který má hodnotu 130 MHz, je to přinejmenším hodně podivný a sám se divím, že si ho nevzal pod křídla nějaký větší agent, někdo známější, ale evidentně asi je spokojený v City nikam odcházet nechce, a dost možná tyhle věci právě ani neřeší. Celkem ve své kariéře odehrál 416 utkání na klubové úrovni, ve kterých střelil 91 gólů a k tomu přidal 159 asistencí. Nejvíce utkání odehrál v dresu současného zaměstnavatele Manchester City. Zde si připsal už 185 utkání, ve kterých se střelecky prosadil 44krát a k tomu přidal 75 asistencí. Ani jednou v dresu Citizens nebyl vyloučen. Za celou kariéru si připsal pouze dvě červené karty. Jednu ještě na začátku v dresu Henku a druhou při působení v německém Wolfsburgu. Obě vyloučení byly za druhou žlutou kartu. Přímou červenou nikdy během své kariéry nedostal. No a celkem, kolik vyhrál trofejí? 12. Z toho třikrát ligovou soutěž, dvakrát v Anglii a jednou v Belgii. V obou zemích získal také domácí poháry, ale k tomu ještě přidal domácí pohár i v Německu, aby měl trofej z každé země, ve které působil. No a na závěr má svoji vlastní značku oblečení, která se jmenuje KDB. Zkrátka asi nic úplně překvapivého, nic úplně šokujícího. Kevin De Bruyne, jeho fotbalová značka podle jeho iniciálu ve jméně a dává to zkrátka smysl. Tohle byly teda fakta o Kevinovi, vy mi napište do komentářů, o kom byste chtěli příště fakta, kdo by vás nejvíce zajímal a já zase podle komentářů vyberu, koho hodím na hlasování a dám ho na komunitní stránku. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.